Grzesie. I się sobie 2003. Připravte se, já si vás spouknu. Připravte se, kurva, všichni budou skákat! Raz, všichni skáču! My jsem všichni! Přesně na ty, co jsem apeloval, jakože první řady a VIP stan moc neskákali, vole. Oni si myslí, jakože jsou nějak jako víc než my, ne? Pro všechny první třídu. Takže pojďme je vyzvat, skákejte! Máme jednu šanci, jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, všichni šok!